Dobrý den, dámy a pánové. Mnozí z vás mě už znají z našich předchozích webinářů a ty naše předchozí webináře měly spoustu společného. A to jsou vaše dotazy. Jedním z dotazů, který se opakoval, bylo, proč ty lidé, kteří na nás mluví z obrazovky a nejsou venku, mají v místnosti sluneční brýle? A my jsme se rozhodli, že tento váš dotaz odpovíme a připravili jsme si tedy pro vás krátké vysvětlení. Ty sluneční brýle, jak jste je nazvali, které mám na očích, nejsou tedy brýle sluneční, jsou to brýle k celodennímu nošení a jsou to brýle s takzvaným fullerenovým filtrem. Jenom na úvod tedy musím říct, co je to vlastně fulleren. Fulleren byl objeven v roce 1985 a v roce 1996 získal dokonce Nobelovu cenu za chemii. Jedná se tedy o molekuly, které jsou tvořeny 60 atomy uhlíku, které vlastně určitým způsobem rotují a díky tomu čemukoliv, co přesně prochází, dokáží dodat určité vlastnosti. Vy, kdo máte doma bioptronové lampy, tak víte, že fungují na bázi polarizovaného světla. V té bioptronové lampě je dole halogenová žárovka, která vydává světlo a to ve chvíli, kdy se odráží od takzvaného brůstrova zrcadla, vydává ven tedy světlo polarizované. To je to světlo léčivé. Zároveň ve chvíli, kdy nasadím na ten bioptron fullerenový filtr, tak až 85% toho světla, který prochází přes ten fulleren, dokážeme hyperpolarizovat. To znamená zvyšovat účinky toho bioptronového světla. Díky tomu nejenom, že dodáváme energii do jednotlivých buněk, ale zároveň dokážeme opravovat jejich buněčné struktury. Dokážeme udržovat imunitní systém v rovnováze a co je nejdůležitější, my zvyšujeme účinek bioptronu o 30 až 40%. My jsme samozřejmě uvažovali, jakým způsobem využít objev toho fullerenu i v dalších oblastech a dostali jsme se až na rozhraní optiky, kde je využití fullerenu více než příznačné. Já vám to hned vysvětlím. Vy, když si dneska zadáte na internet slovní spojení modré světlo, tak na vás okamžitě vyskočí články s názvy co je modré světlo, proč nemůžu večer usnout, brýle blokující modré světlo, nutný doplněk při práci na home office a tak dále a tak dále. On už i ten skloňovaný home office je výsledkem určitých změn ve společnosti. Velké změny se odehrály v průběhu století, kdy jsme byli zvyklí, že jsme byli více venku. Před stolety člověk pracující na poli stával ráno se svítáním, celý den pracoval, potom šel domů, to znamená, už na něj nepůsobilo to sluneční záření. On si šel lehnout, krásně usnul, vyspal se, odpočal se a ráno zase vstával. V průběhu doby se ta situace změnila a to právě s příchodem LED světla, protože my jsme si do našich domovů dobrovolně nasadili LEDková světla, které v sobě obsahují modré záření. To modré záření je obsaženo i ve slunečním záření, dokáže ho tak tedy docela dobře simulovat a díky tomu má na nás určité dopady. My už dlouhodobě víme, že bychom se měli před sluníčkem bránit. Mažeme se krémy s ochrannými UV faktory, nosíme na očích sluneční brýle, ale ve chvíli, kdy přicházíme do místnosti, tak sluneční brýle sundáváme, protože tam na nás to sluníčko neproniká. Ale novinkou je, že do těch našich očí prochází právě to umělé modré světlo. Odkud je to? V notebooku, v počítači, v televizi, v tabletu, v telefonu, je to ve světle, v lampičce, takřka všude. A samozřejmě ta doba, která nás tady v současné době obklopuje, kdy musíme být více a více doma, tak tomu ještě více nahrává. My využíváme tablety, počítače, mobily ke kontaktům s naší rodinou, s našimi kolegy v práci, s našimi zákazníky. Menší děti je využívají dokonce ke komunikaci se svými učiteli. To znamená to využití té moderní technologie mnohem širší. Využíváme
je mnohem déle v průběhu toho dne, tudíž i to dané modré světlo na nás působí mnohem déle. Já jsem vybral pro vás jeden článek ze serveru novinky.cz a ten jeho nadpis říká: LED světla poškozují oči a ruší spánek. Varují francouzští odborníci z francouzské agentury pro ochranu zdraví. Výňatek z toho článku říká, že nejnovější vědecké studie ukázaly, že krátkodobá expozice s vysokou intenzitou modrého světla může mít za následek takzvanou makulární degeneraci, což je onemocnění centrální části sítnice, které může vést až ke ztrátě zraku. No a ten druhý důsledek působení modrého světla přichází s tím, že jeho nadbytek narušuje rytmus spánku. Jak to? Vlastně za spánek je odpovědný hormon melatonin. Je to takzvaný hormon spánku, který se začne vyplavovat ve chvíli, kdy na nás nepůsobí sluneční záření, respektive na nás nepůsobí to modré světlo, které je obsaženo ve slunečním záření. V tu chvíli se vyplavuje, já jsem unavený a usínám. Takže jak jsem říkal před těmi 100 lety, když přišel někdo z pole, doma měli maximálně lampu, takže tu si zapli, zapálili, tam žádné modré světlo nebylo a tím pádem se začal vyplavovat melatonin, já jsem byl unavený, usnul jsem a krásně jsem se vyspal. Dnes, když po setmění přijdu domů, rozsvítím si lampičku, dejme tomu na nočním stolku, ledkovou, vezmu si do ruky mobil nebo tablet, ještě si čtu, ještě pracuji, tak samozřejmě na mě působí to modré záření a já ten mozek popletu natolik, že on nevyplavuje ten takzvaný hormon melatonin. To znamená, mně se chce méně spát a já hůře usínám. No jo, kdyby to bylo pouze o tom, že se mi hůře spí, že hůře usínám, ale ono samozřejmě ten spánek není natolik kvalitní, aby mohlo mé tělo dostatečně regenerovat. Vy víte, že tělo dokáže samo o sobě bojovat se spoustou nemocí, ale samozřejmě ve chvíli, kdy nemá dostatečný odpočinek, tak tuhle tu sílu ztrácí. Co se tedy děje, když si nasadím tyhle ty naše fullerenové brýle? Já za prvé snižuji množství celkové energie, která mi proniká do těch očí. To znamená, já ty oči tolik nenamáhám a chráním je. Dokážu tedy ochraňovat ty oči od toho škodlivého jedna UV záření, to znamená to, co je právě v tom sluníčku, tak si je chráním, ale já zároveň dokážu je chránit i od toho modrého negativního záření z těch umělých světel. Díky tomu mi to umožňuje lepší vidění a vytvářím takzvané hypersvětlo. To znamená, dokážu také harmonizovat jednotlivé procesy, které probíhají v našem mozku. Samozřejmostí jsou studie, které podkládají to, co vám tady dnes říkám. Takže vy už máte možnost se podívat na první graf, který ukazuje, jakým způsobem dokážeme odstranit to negativní, modré a částečně i zelené spektrum z mobilního telefonu. Tady vidíte, že jsme sledovali mobilní telefon Samsung. A to škodlivé modré záření, které vidíte vlevo, bylo odstraněno až na ten zbytek, tedy o 60%, jak vidíte na tom grafu vpravo. No jenom, samozřejmě nejenom mobilní telefony jsou dneska zdroji toho negativního modrého záření. Dalším zdrojem jsou notebooky. Jak jsem už říkal, většina z nás se přesouvá více k práci doma, to znamená, nejsme tolik v kanceláři a působíme, pracujeme na tom notebooku a ono to není jenom o tom, že bychom pracovali ráno od 9 a 16.30 nebo 17.30 ho potom zaklapli a šli na zahradu, ale samozřejmě ten den trávíme celý u toho notebooku a když skončíme tu práci, tak potom se ještě podíváme na Facebook, pak si vyřídíme osobní maily, pak možná komunikujeme se svou rodinou přes různé komunikační programy, to znamená ta doba trávení času u toho přístroje se nám rozšířila. Vy když se podíváte, tak ten graf ukazuje jasně, že my dokážeme odstranit to negativní modré záření, které vyzařuje notebook, my ho dokážeme odstranit o 66%. Dalším zdrojem negativního modrého záření je bílá LED dioda.
Myslím si, že tohle je velice moderní řešení. Vy, kdo za sebou máte třeba rekonstrukci panelového bytu, tak víte, že se v chodbách nebo v koupelnách dělají různé podhledy, kde právě se využívají bodovky s LEDkovými zářiči. A tohle světlo na nás zase působí, zase na nás nechává působit to modré světlo a my díky těm brýlím s fullerenovým filtrem dokážeme odfiltrovat to modré světlo až o 63%. Dalším zdrojem negativního modrého světla jsou LEDkové televize. LEDkové televize před několika lety byly výdobytek jenom těch bohatých. Dneska má tu tenkou LEDkovou televizi doma každý. V mnohých rodinách je televize v ložnici, v obyváku. Dámy potvrdí, že pánové se v ložnici dívají na fotbal. Dámy stihnou ulici v obyváku a ráno se ještě podívají v kuchyni na opakování ordinace. Takže ty televize opravdu máme ve všech místnostech. A díky tomu ve všech místnostech na nás zase má možnost působit to negativní modré světlo. No a vy už na tom obrázku vidíte, že my u LEDkových televizí dokážeme odstranit to negativní modré světlo, tady konkrétně u televize Samsung, až o 80%. To znamená, já, když se dívám na televizi, tak využiji tyhle ty fullerenové brýle k tomu, abych právě dokázal odfiltrovat to negativní modré světlo. Ukážu vám ještě jednu studii, která se zaměřila na vliv světla právě na řízení. My jsme jako řidiči vystaveni určitým krizovým situacím ve chvíli, kdy jsme například osvíceni, ať už zapadajícím nebo vycházejícím sluníčkem, anebo kdy jsme oslněni třeba ve tmě přijíždícím autem, které má silně zapnuté své světlomety. Tu chvíli nás to ozáří a my nějakým způsobem reagujeme. Ono totiž bylo zjištěno, že ve většině případů ke sražení chodce chybělo úplnému zastavení vozidla asi 1 až 2 metry. Znamená to, že pokud by daný řidič reagoval o desetinu vteřiny rychleji, tak by k té dané nehodě nedošlo. Tedy délka a správnost reakce toho daného řidiče jsou velice důležité pro to, zda k dané nehodě dojde či nikoliv. My jsme testovali na 8 mužích a 9 ženách celkem 170krát, jakým způsobem dokážou reagovat právě v těchto kritických situacích při řízení. Jedna skupina měla opravdové fullerenové brýle a druhá skupina měly brýle, které byly úplně stejné, vypadaly úplně stejně, pouze neobsahovaly ten fullerenový filtr. No a jak to dopadlo? V rámci použití brýlí s fullerenovým filtrem vedlo k nejvýraznějšímu zlepšení rychlosti informačních procesů mezi jednotlivými hemisférami. To znamená, my jsme dokázali nejenom reagovat rychleji, ale zlepšil se také přenos mezi jednotlivými hemisférami. To znamená, to rozhodnutí bylo nejenom rychlejší, ale také správnější. Jaké jsou tedy hlavní přínosy fullerenových brýlí? Je to přeměna a eliminace vysoce energetického UV záření a dále modrofialového záření pocházejícího z jakéhokoliv zdroje na optimální vlnovou délku. Zároveň chráníme oči před různými onemocněními, zpomalujeme nástup šedého zákalu a zabraňujeme degeneracím. Zlepšujeme ostrost zraku a odstraňujeme únavu očí. Zvyšujeme koncentraci, pozornost a paměť a zároveň zlepšujeme náladu. Na následujícím obrázku už vidíte základní funkce fullerenových brýlí. Je to tedy blokace a přeměna UV a modrého světla. Naše brýle jsou odolné proti poškrábání, nemlží se a jsou antireflexní. Pro další informace ohledně používání fullerenových brýlí se neváhejte obrátit na vašeho obchodního konzultanta, který vám jistě poradí a zároveň máte u něj i možnost si vyzkoušet fullerenové brýle přímo na sebe, jakým způsobem se vám přes ně kouká. A věřte mi, že už za pár minut ucítíte, jak se vám uklidní nejenom oči, jak se těm očím uleví, ale zároveň jak se sklidní celý organismus.
Samozřejmostí je široká nabídka jednotlivých fullerenových brýlí. Jak vidíte, máme vzory a modely jak pro muže, tak pro ženy v různých barevných provedeních, takže věřím, že ten svůj si určitě najde každý z vás. Já vám už poděkuji za pozornost, těším se na vás u některého z dalších webinářů a pevně doufám, že příště už nás budete sledovat právě s fullerenovými brýlemi, tak abyste chránili svoje oči a dodali jim to, co jim patří. Mějte se krásně a nashledanou. Dobrý den, jmenuji se Akostová a jsem dlouholetým zákazníkem Ceptru. Mám problémy s očima, mám oslabený oční nerv a chodím každý rok vlastně na OCT. Když jsem viděla tady ty brýle, tak jsem si říkala, že je vyzkouším a že si je musím pořídit. Takže jsem si je pořídila vlastně a mám je od poloviny léta. Když jsem si je poprvé nasadila, tak to bylo takové pohlazení pro oči, bylo to velice příjemné. A když jsem byla vlastně před týdnem na kontrole s očima, tak konstatovali v ordinaci, že ten stav těch očních nervů se zlepšil. Takže můžu jenom doporučit, protože ty oči máme jenom jedny a proč to nevyužít. Pred dvomi rokmi som bola pozvaná na ukážku okuliarov Tesla do našej pobočky v Ceptri. Hneď ma oslovila ich kvalita, ale aj dizajn. Rozhodla som sa, že si ich budem splácať a moje splátky som dokončila na jar v čase začínajúcich pelových alergenov. Keď mi okuliare prišli, ani som ich z očí nedávala dolu. Celé leto až do jesene. A môžem povedať, že som nepoužila kvapky do očí a okuliare v tomto smere splnili svoj účel. Zachránili mi oči proti týmto mojim alergénom, či už pelovým, prachovým. Okrem toho, nepoužívam slnečné okuliare tak často ako tieto, jedine pri mori, keď je svit slnka o mnoho silnejší. Okuliare Tesla sú mojou bežnou pomôckou pri sledovaní televízie, okrem toho samozrejme pri práci na počítači. Tieto okuliare majú jedno fantastické pevné púzdro, ktoré je výbavou mojou pri každom cestovaní. Osvedčili sa mi v lietadle. Nemám suchú pokožku okolo očí, neslzia mi oči. Nosím ich vlastne všade tam, kde je príliš silné osvetlenie v supermarketoch, kde je klíma. Chránia mi oči pred každým silným svetlom, nielen po veľkých priestoroch, ale aj pri tých menších. A som presvedčená, že robia dobrú službu. Tak, fullerenové brýle jsem si objednal před dvěma lety, jako jeden z prvních zákazníků. Byl mi dodány v srpnu 2018. Od té doby je používám na řízení auta, přes den i v noci, na televizi, na počítač, no a na celodenní nošení venku. Velice se mi osvědčili, protože když jsem chodil k lékaři na kontrolu očí, tak mi vždycky se po roce zhoršovalo o půl až tři čtvrtě dioptrie. Ty brýle, když je mám a používám, tak se mi brýle ustálily na té dioptrie, které jsem měl před dvěma lety. Takže bych je velice doporučil všem známým, které je chtějí. Ahoj, Tesla okuliere jsem dostala jako vianočný darček a využívám jich už takmer rok. Nakoľko som študent, väčšinu svojho času trávim za počítačom, čím sa moje oči dosť namáhajú. Okuliare preto využívam takmer pravidelne, nakoľko moje oči po ich použití nie sú také namáhané a nebolia, čo sa však nedá porovnať s časom, keď som okuliare ešte nemala. Po Tesla okuliároch siahnem tiež v prípade, keď mám migrénu alebo ma bolí hlava. Stačí si ich nasadiť na pár minút a bolesť pominie aj bez užitia tabletky.
S okuliarmi som veľmi spokojná a ich účinok je cítiť hneď po prvom použití. Vrelo odporúčam.